Dobrý den. Dnes je pondělí 30. května 2015. Pardon, 2016 je 10 hodin 21 minut 38 sekund a jsem v Nymburce, Středočeský kraj, Česká republika, Evropa, a to v místě u Labe. Tady je zátoka, záliv Labe, Nymburské hradby a zde děti doprovází písnička Jede, jede mašinka. U kamery Ladislav Brzák, podívej rád. To je krásný počasí. A jedeme dál, jedeme dál. Jedeme, jedeme dál, ano, jedeme, jedeme dál. To je dlouhý vláček. Děkuji. Uděláme si za tu bránu. Běžte, ne, zůstaňte, jak jste, nikam nechoďte, uděláme a pojedeme jakoby tamhle, takhle, jakoby k záchodu. Tak, ne, žádná mašina. Já tady s Honzíkem... Krásné prostředí. Projdou dva kluci. Takže ještě jednou děkuji. Je 10 hodin 25 minut, 11 sekund, 30.
května 2016. Naschledanou. Vladislav Brzák, přeji hezký den. Tak a další, musíš projít dál do řady. Tak a jdeme. Zlatá brána, paní Šukalko, už je rovná, tak podbouk jenom.